super. Když těmito nítěmi pak ušijete oblečení, tak celý rok jste chráněni před zlými duchy a uhranutím. Zlými duchy a uhranutím? Alojzi, prosím tě, přestaň z našeho Jana tahat tady tyhle venkovské tradice. Do toho ti nic není. Jakže mi do toho nic není? Ty mě vždycky navezeš do průšvihu. Nepamatuješ si, loni, jak jsme kvůli tobě museli sníst všechny ten špenát? Fuj! Vždyť byl zelený čtvrtek, tak to se má jíst zelené jídlo. No jo, ale třeba okurku, hrášek, ale ne celý kastrol špenátu. Každý. Ty děláš, jak kdybych za to mohl já. A ne snad? Když jsi se na závěr přitáhl nějakou tu řechtačku nebo řechtačku, nevím, jak se ta věc jmenuje, musel si tím mamice ráno si přímo před pokojem, to jsi nemohl nikde v parku tam klid sám. No tak musel jsem si to vyzkoušet, než půjdu s klukama ven takhle. Normálníma klukama, to při babičku vůbec neříkej. Ty jsi šlentič, proč bys se zbavil s nějakými poddanými? No tak já nedělej, že nemám pravdu. Jsme šlechta? Jsme. Když nás tak vychovávají, ani do normální školy nechodíme. A víš co, já to jdu rovnou říct mamice. Ne. Já se nenechám zavřít do nebudu, mamá. Mamá! Nežaluj.